Tak já vás zdravím, mé jméno je Marek Liška a v Bevit působím jako marketingový manažer. A dneska mám tu čest, že tady jsem s Luckou Sedlákovou, která je lektorkou jógy, pořádá ceremonie s kakaem a je velká milovnice jízdy na koni a vůbec zvířatek, si myslím, a celkově velmi, si myslím, má holistický přístup k životu a má ráda esenciální oleje a všelijaké tvoření s nimi. A možná bych jenom tak na začátek řekl kratoučký příběh, to vlastně proč tady teďka stojím a je to vedle mě Lucka. Tak to začalo před pár týdny, měsíc a půl zpátky, kdy Lucka mi napsala skrz sociální sítě, že se jí líbí to, co děláme a chtěla by nám trošku pomoct vlastně tvořit obsah na ty sociální sítě, že tam trochu chyběl takový ten tvořivý element toho, co se dá všechno z těch esenciálních olejů dělat. Pro mě samotného, jak jsem úplně vlastně se seznamoval s aromaterapií, tak jsem měl slepo, co se týče toho, jak široké využití esenciální oleje mají. Krom toho, že je můžeme dát do difuzéru, tak se s nich dají dělat všelijaké možné domácí produkty, ať už na čištění, na drogerii, tak právě například přírodní repelenty a podobně. Zkrátka to využití je široké. Jsou na tom napsané vlastně několika stránkové knihy, kde najdete nejrůznější recepty. Každopádně slovo dalo slovu a s Luckou jsme začali teďka pár týdnů zpátky vytvářet na sociální sítě recepty. Teď, co sledujete naše sociální sítě, tak jste určitě zaznamenali. A mně přišlo jenom více než vhodné vlastně hned využít té příležitosti Lucku pozvat tady do Ostravy, aby za náma přijela a pomohla vám vlastně jako víc interaktivně zprostředkovat to, jak si můžete s esenciálními oleji a dalšími produkty Bevit vytvořit vlastně domácí přírodní produkty. Takže to je taková krátká vsuvka toho, proč tady vůbec dneska jsme, a já jsem tady akorát přiskočil jako pomocník Lucky, aby tady na to všechno nebyla sama, aby třeba tu sůl se mohl nadrtit a pomoci to s takovýma těma chlapskýma věcma, takže já teďka předám slovo Lucce, aby se ještě v krátkosti mohla představit ona, jak se k tomu vlastně celému sama dostala a co ji na tom baví, tak Luci, můžeš. Moc děkuji za slovo. Dobrý den, a já jsem velmi ráda, že tady dneska můžu předat kousek svého tvoření a být pro vás možná nějakou malou inspirací pro vaše domácí tvoření. Asi na začátek taky řeknu část svojí cesty, jak jsem se dostala vůbec k tomuhle tvoření a proč vlastně tady dneska před váma stojím. Jak už Marek zmínil, tak já se věnuju tomu, že dělám jogu a dělám taky kakaové ceremonie. A v rámci tady toho svého působení jsem začala asi před rokem a půl pracovat s esenciálními oleji od Bevitu a hrozně to nadchlo. Hnedko od začátku jsem se do nich zamilovala a vlastně postupem času jsem, jak se mi tak jako očistilo, bych řekla, ten můj nos od všech těch chemických produktů, který jsem dřív používala, tak jsem začala s tou větší citlivostí vnímat, že chci už na sebe, na svoje tělo, na svoji kůži, ale i okolo sebe, ve svém prostředí, v kterém se nacházím, že chci používat pouze přírodní a čisté non-toxic produkty. A vlastně tahle myšlenka mě přivedla k tomu domácímu tvoření. A tohle tvoření jsem potom mohla krásně aplikovat a využít právě na kakových ceremoniích. A vlastně takovým prvním produktem, který jsem začala dělat, a tenhle produkt si získal oblibu u mých klientů, tak byl olejový parfémek, který si tady dneska společně s Markem vyrobíme. A tyhle parfémy z začátku nesly nějaký určitý záměr. Třeba na těch ceremoniích to byl záměr například sebeláska nebo větší sebevědomí. A vždycky do toho parfému jsme otiskli skrze esence tenhle záměr a potom už každý ten daný člověk si s olejčkem pracoval
podle svýho. Využívali jsme vlastně ten princip té paměťové kotvy, kdy si skrze tento esenciální olej nebo ten parfém zakotvíte ten záměr a potom kdykoliv se namažete v průběhu dne a přivoníte si, tak se vám vybaví ten pocit právě třeba kakaové ceremonie, kdy je to velmi takovej velmi laskavý, sebepečující rituál nebo obřad, kdy se otvírá srdce a my se koupeme na vlně kaká a lásky, sebelásky. Takže je to velmi funkční. A postupem času tyhle parfémky se lidi začali chtít i přes můj Instagram, protože jsem na instagramovém účtu docela aktivní, tak jsem tam začala vlastně nabízet parfémky, kterým jsem dávala určitou informaci, například parfém Láska, který byl určený ženám a přidávala jsem do něho různé esence. Intuitivně jsem to skládala podle jenom 3 základních pravidel, které si tady dneska zmíníme. A potom vlastně takovou svojí osobitou prezentací jsem z vlastní zahrady sušila třeba bylinky. Dneska tady mám k dispozici fialky, hluchavky, 7krásky. A takhle jsem vlastně připravila takový balíček, který potom doputoval k tomu zákazníkovi. A myslím si, že to je takový velmi jednoduchý způsob, jak můžeme někoho potěšit. Takovým způsobem, z kterého na nás dýchne Matka Zem, příroda. Určitě to je pěkný dárek, který můžete potěšit nejenom ženu, ale i muže. Já jsem vám tady donesla vlastně na ukázku tu svoji prezentaci, ale potom už je na každém z vás, jakým způsobem budete ten svůj jedinečný produkt osobitej dál nabízet nebo tvořit. Ke každému parfému potom přidávám i takovou kartičku se záměrem a tam můžete napsat nějaké osobní věnování a potom už balíček poslat nebo darovat dotyčnému zájemci. A kromě toho, že budeme dneska tvořit parfém olejový, tak se pustíme i do výroby takové relaxační, uvolňující koupelové soli. S tím mi právě Marek pomůže, protože tam je taková ta chlapská část a to je drcení, moždíři. Se na to těším. Právě, já si taky myslím. Jsem za to ráda, že ho tady mám na to. A nejenom na to, protože on vlastně kromě toho, že já budu dělat dámský parfém, tak Marek si sestaví ten pánský. No a třetím produktem, který budeme spolu vytvářet, je takovej, já jsem tomu řekla, nazvala jsem to jako rozjasňovač prostoru a taky ještě přírodní repelent. A ten bude v rozprašovači a bude sloužit k tomu, aby jsme rychle mohli buď odehnat hmyz obtěžující, anebo k tomu, aby jsme jenom provonili prostor, v kterém se zrovna nacházíme. Pro mě je to třeba prostor, kdy si očistím nebo provoním prostor před cvičením jógy, že si na svoji podložku nastříkám právě tuhle směs, kterou si dneska připravíme. No a ten repelent zase používám na svýho koně, protože krásně voní jednak a druhák prostě při výšce v lese nás neobtěžují komáři, takže je to velmi, velmi cenná věc. A věřím, že ten repelent bude asi i vhodný potom pro člověka. Jo, určitě. To je dobré zmínit, že je to vlastně pro lidi, pro zvířata, pro kohokoliv, protože je tam jenom směs esenciálních olejů, alkohol a esenciální voda. Výborně. Tak se půjdeme do toho pustit? Jo, tak se půjdeme do toho pustíme. Takže ta první část je tvoření toho olejového parfémku. K tomu jsme si připravili rolonky, což jsou 10 ml skleněné lahvičky s kuličkou skleněnou. Tenhle způsob je vhodný právě pro ten olejový parfém,
protože se velmi lehce nanáší vlastně na kůži. Používají se pulzní body, ať už na zápěstí, na krku, nebo potom místa intuitivní. Tak, začneme s mícháním. Jako základ je vhodné použít nějaký nosný olej, který je stálý a taky není příliš výrazný. A my jsme zvolili dneska 2 ty nosné oleje. První je kokosový frakciovaný a druhý je jojobový. Tak Marku, můžeš si vzít ten kokosový. Já si vezmu jojobový a odměříme si asi 10 ml. Dobře. Tohodle oleje. Taky je dobré zmínit, že veškeré sklo, které používáme, by mělo být sterilní. Jo, tak mám 10. Jo, taky. Budeme využívat 10% ředění. Někteří parfuméři pro tu výrobu těch olejových parfémků používají až 30% ředění. A my dneska použijeme těch 10%. Pro mě je to taková ideální ředění pro ten parfémek, ale samozřejmě potom záleží na vás, jak velkou intenzitu chcete pro kuličkový parfém zvolit. 10% ředění do těch 10 ml je zhruba 30 kapek. S tím, že aby ten parfém byl takový plný, tak se využívaí 3 roviny té vůně. A sice hlava parfému, to je taková vrchní část, jako naše hlava, která nás na první pohled, vlastně když si k tomu parfémku potom přičichneme, tak na první pohled ucítíme právě ty vrchní tóny. A patří tam citrusy, mandarinka, grép, bergamot, citron, červený pomeranč. A jsou to takové rychlé, intenzivní vůně, ale oni se docela poměrně rychle vlastně jako vyvoní. Takže kdybychom si udělali parfém jenom tady z těchto citrusů, tak nám bude vonět krásně, jako svěží léto, citrusy někde u moře, ale dlouho na té kůži nevydrží. Takže to bude ta první vrstva. A já pro svůj ženský parfém využiju mandarinku a Markovi jsem přichystala jako vrchní tón bergamot. To bude zhruba 1/4 z těch 30. To znamená, že tam přidáš 8 kapek. 8 kapek. 8 kapek. Já taky 8 kapek. Tady tyto poměry si potom každý nos toho alchymisty zvolí sám. Ale tohle je takovej osvědčený návod. Pětito? Mě to kapalo, možná jsem tam až překápnul. Jo. Tak mandarince se zatím nechce. Každé kapátko kápe jinak, takže... Musíme s trpělivostí chvíli počkat, už se tam něco děje. Já zkusím trošku ještě potřepat. Ale někdy se jim nechce, no. Tak, už to jde. Já už se jde na svět. Kdyby to nebylo živě, že? Tak tam dáme takový ten půlhodinový prostřih. Ale jo, já věřím, že to tam za chvilku bude. Už máme. Možná pro ukázku. Dali jsme tam 8 kapek. Ano, přesně tak, to jsem chtěla teď říct. Takže máme 8 kapek, to je vlastně ta hlava toho parfému. A potom další vrstvou je srdce. A to tvoří 50% zhruba toho olejového parfémku. S tím, že to jsou takové střední tóny a patří tam například růže, levandule, bazalka, vavřín, heřmánek. A vlastně tohle by měla být největší část toho parfému. Tyhle střední tóny voní středně dlouhou dobu a dávají takovou specifitu toho daného parfému. Takže například pro ženy je vhodné právě použít tu růži. Pro Marka jsem tady připravila bazálku. Takže se pustíme zase do toho. Zase ukážu jenom na kameru.
Ať vidí diváci. A když máme polovinu z 30 kapek, tak... Lucka má ještě tady růži. Tak dáme 15. Tak snad se jim bude chtít víc ven, než... Mám to tam. Já taky, super. Tak. A třetí část je země. Tato celý hezky uzemní a vlastně umožní tomu parfému, aby dlouho voněl. Tam patří pryskyřice, jsou to kadidla, taky tam patří vanilka, santalové dřevo nebo ilang a jasmín. Pro sebe, pro ten ženský parfém jsem zvolila můj oblíbený jasmín a pro Marka jsem vybrala santalový dřevo. A tady opět dáme, aby nám to vycházelo na těch 30, tak dáme 7. Dáme 7 teda. No a já jsem zase taky vyfasoval kapátko, co to jde kape. Jo, tak já jsem nevykapnul ani jednu, ale řekněme, že tam máme teda teďka pár kapek. Jestli potřebuješ ještě čas, tak si ho klidně vem. A tak já to zkusím možná otevřít. Pro tyhle případy je dobrý mít k dispozici kapátko, kterým se prostě nabere a vykape se. Zrovna to santalové dřevo je takový hustší esenciální olej, tak se mu moc přes to klasické kapátko nechce, tak určitě pipetka by byla lepší v tomhle případě. Některé ty oleje, co jsou právě hustší, tak jim to trošku trvá, ale oni se potom většinou rozkapou, akorát to chce trošku větší trpělivost. A takhle připravenou směs promícháme. Už krásně voní. A vlastně teď, co nás čeká, tak je jí přelít do toho rolonku. A je dobré tady zmínit, že tak, jak to voní na začátku, tak to nebude vonět třeba za nějakou dobu zrání. A říká se, že ten olejový parfém by měl zrát alespoň 6 týdnů. Takže my takhle, jak to teď nachystáme, přeléjeme do lahviček, tak to necháme někde na tmavém místě v komůrce zrát. A potom za těch 6 týdnů už je ten parfém uzrálý a k dispozici buď to pro to obdarování nebo pro nás. A ještě jsem tady vzala právě sušený nějaký ty bylinky. Já kromě toho, že je vždycky dávám do toho balíčku, tak je přidávám pár kousků vždycky i vlastně do toho, přímo do té lahvičky. Nemusíte se bát, že by se vám zkazily, když je budete mít dobře usušený, tak tam nehrozí, že by se to začalo nějak kazit. Samozřejmě ta údržnost toho olejového parfému není taky věčná. Někdy se používá pro stabilizaci vitamin E a tím se vlastně údržnost zvyšuje, ta trvanlivost. Ale myslím si, že v takovémhle objemu těch 10 ml to určitě spotřebujeme do 1 roku, že jo? A tudíž my tam nebudeme přidávat teďkom žádný stabilizátor. Tak, dobře. Můžeme si tam přidat nějakou tu bylinku. Já přidám fialky, to jsem nazbírala u nás na zahrádce, a do toho pánského parfému jsem vzala tady hobliny nebo kousky dřeva Palo Santo, nebo jsem vzala ještě divoce rostoucí tabák Mapacho. To je taková mužská, yangová energie, tak to mají muži rádi, když najdou u sebe v parfému nějakou takovouhle součást. Tak já možná šáhnu. Můžeš, to budeš mi jednodušší, možná teď. Určitě.
A samozřejmě je potom na vás, co si do parfémku dáte. Někdo přidává třeba i krystaly nějakých polodrahokamů. A nebo prostě jakoukoliv sušenou bylinku. Tak kolik tam toho mám dát? No zhruba takhle, to stačí. Takže jsem tam dal takhle na spodek. Jo, takhle jenom asi 4 sušené fialky. Tak. A teď už si to můžeme přelít do lahvičky. Zvládneš to takhle, nebo chceš ten trichtýřek? Já to zvládnu, a to zkusím tady detailně na kameru zase, ať aj zprostředkujem divákům. Snad to na video. Tak nezapomeňte na to, že by měla být ta lahvička sterilní, takže buď to můžete normálně horkou vodou z konvice nalít vlastně horkou vroucí vodu a tím to vysterilizovat, nebo se používá třeba alkohol. No a takhle připravenou lahvičku už zavřeme tím uzávěrem rolon a uzavřeme. Je dobrý mít vždycky k dispozici taky tužku a papír, protože se může stát, že vytvoříte nějakou úplně jedinečnou kompozici a bude vonět prostě hodně krásně a budete ji chtít ještě někdy zopakovat. A tak je dobrý si to zapsat, ať přesně víte, kolik kapek čeho jste na tu výrobu použili. Já potom tu lahvičku, protože jsem si vyrobila vlastně i svoje logo, tak tam nalepím nálepku svýho loga a třeba ji převážu nějakým provázkem, abych to ještě ozdobila, a potom vlastně využívám pytlíčky, do kterých ten parfém umístím a vlastně dám do té krabičky a ozdobím. Takže je to jednoduchý, nebo? Je to jednoduchý. Zvládl jsem to i já, takže věřím, že to zvládne už každý. Můžu zvládnout úplně můžeme se rovnou asi i namazat, co? Jo, to bychom mohli. Vlastně proběhlo 6 týdnů zrání. 6 týdnů zrání? 6 týdnů zrání a už to voní. Ta kombinace pro ženy růže, jasmín, mandarinka je taková jistota, bych řekla, že to voní skoro každý ženě, takže doporučuji. A voní ti to? Voní. Jo? Chceš si očuchám, co jsi vytvořil. Jo, voní. Jo, tak tady ta růže tady jde fakt hodně cítit, to je krásné. Krásný. Jo. Věřím, že se to ženám bude líbit. Mě to voní. Jsem ráda. Kdybyste nechtěli ten parfémek dávat do toho rolonu, tak se dají využít vlastně i lahvičky zase s kapátkem, taky se to často používá. Tak se pustíme do tvoření toho druhého produktu, což je koupelová sůl. Využijeme k tomu směs esenciálních olejů Nopa. Tahle koupelová sůl bude sloužit k takovému uvolnění, k relaxaci, například třeba když máme namožené svaly po sportu nebo nás z jakýhokoliv důvodu trápí bolest na fyzickém těle, tak je dobrý se naložit do vany a dát dopřát si koupel. Co budeme potřebovat? Máme tady 2 takovéhle skleněné lahvičky s takovým praktickým uzávěrem, s tím, že objem téhle lahvičky je zhruba 100 gramů, je to na 100 gramů soli, což odpovídá asi 1 dávce do té koupele. Pokud by jste cítili, že chcete větší množství, tak se používá někdy 200 gramů, ale těch 100 je za mě takový ideální množství, takže proto jsme zvolili tenhle objem. Tak, teď přichází ta chlapská část a sice vezmeš si 4 lžíce hrubozrnné himalajské soli, možná ukážeme taky. Je to taková ta klasická hrubozrnná. Z mojí zkušenosti je dobrý 1/2 té soli nadrtit. Takže 4 říkáš, Takže 4 lžíce.
Možná dám tady trochu, jak jde to vidět. Možná si nech takhle zatím jenom ty 2 a zkus to, protože ono, když je tam potom to větší množství, ten hmoždíř, pokud máte doma nějaký větší, dej si to možná do ruky, protože to půjde, jo. A pokud máte doma větší ten hmoždíř a třeba ten kameninový, tak to bude rychlejší. Tady ten je takovej trošku pomalejší, ale ty se s tím poradíš. A tu druhou polovinu soli necháme v té hrubozrnné podobě a smícháme to s 2 lžícema zase kokosového frakciovaného oleje, ale můžete použít jakýkoliv olej, který máte doma k dispozici. Jde nám o to, aby jsme hezky rozpustili ten esenciální olej a hezky se nabalil právě na tu sůl. V téhle směsi přidáváme ještě jedlou sodu. Ta zvyšuje mycí účinek té koupelové soli a taky, když máme nějaké kožní problémy, tak má takový sklidňující účinek. Takže je dobré ji tam přidat. A potom poslední složkou, zase aby to bylo hezky vizuální, ale samozřejmě to má i další efekt. Budeme přidávat sušené bylinky. Bude to hezky potom vypadat v té vaně, ale zároveň i ty byliny mají svůj význam tam. To jde? Už drtím. Super. Vidíte na kameru, jak postupuju. Už se to začíná přeměňovat v prášek. Kdybyste dali jenom tu sůl hrubozrnnou, tak ta směs nebude tak hezky homogenní, proto se právě využívá to, že když se ta polovina nadrtí, tak je ta směs potom taková hezky homogenní. Tak, já už tam přidám 2 lžičky jedlé sody. Dvě lžíce kokosového oleje, frakciovaného. Co myslíš, Luci? Krásný. Myslím si, že to tam takhle je to ideální. Můžeš Tak to tam sypnem rovnou? Můžeš to tam nasypat. Tak sypu. Super. Krása. A teď už tam přidáme jenom 15 kapek té nopy. A zase to množství, ta koncentrace, jakou zvolíte, je na vás. Pokud budete chtít více koncentrovanější, budete se cítit více unavení, můžete dát klidně 30 kapek. A já takhle naposled, když jsem dělala tu koupelovou sůl, tak těch 15 bylo pro mě dostačující, tak to ukazuju takhle i právě vám. A teď už zamícháme. No se vlastně z toho vytvoří takový těstíčko skoro až. Tím, že je ta sůl právě nadrcená, ta polovina, tak se to krásně promísí. A přidáme bylinky. A zase tam můžu přidat pár fialek, hluchavku bílou, třeba. Tady tyhle byliny jsou všechny teď aktuální, najdete je na louce. Tak je dobrý vyrazit ven do přírody na procházku a podívat se, co roste okolo nás. A všechny ty byliny se dají krásně využít právě do tohohle domácího tvoření. A spojíte příjemné s užitečným, tak ještě nějaký 7 krásky a přidám tam poupátko růže, který nadrtím.
Tak. Zamícháme. Můžeš přivonit? No, krásné. Krásné? No, je tam hodně výrazná. A jde to použít, když tak bez bylinek, když třeba lidi v zimě budou tvořit a zrovna nezvládnou si usušit teďka? Určitě, jde to i bez bylinek, nebo si můžete nějaký bylinky nechat doma nasušený ve skleničkách někde v suchu, v komůrce, tak tam vždycky nějaký ty byliny se najdou. A co jsem ještě chtěla zmínit, je, že nemusíte využít jenom tu směs esenciálních olejů Nopa, ale můžete využít i buď to svoji vlastní směs si vytvořit, anebo využít některou jinou, která je v nabídce, že například na Instagramu Bevitu najdete koupelovou sůl, kterou jsme tvořili se směsí esenciálních olejů Love, láska. A ta je taky velmi, velmi oblíbená, hlavně teda u žen. Bych řekla, já teda, ale i asi muži ji mají rádi. Jo, je to taková květinková vůně. Květinková vůně, přesně. A takhle výrazné. si to už přeneseme do těch lahviček. Já tady jednu takhle naplním. Na ukázku. Zase záleží na vás, jaký způsob prezentace si vytvoříte. Můžete využít jakoukoliv skleničku prázdnou, co máte doma. Tak nahoru bych ještě přidala pár bylinek, pár fialek, taky plátečky růží a takhle připravenou koupelovou sůl uzavřu a daruju. No, za jak dlouho to musím spotřebovat, aby se to neskazilo? Ta sůl je dobrý konzervant, bych řekla, že ta spotřeba, nevím přesně, kolik to je, ale já ji mám takhle k dispozici i několik měsíců a nic se s ní neděje. Takže za mě můžeš to nechat na poličce a uvidíš. No. Já věřím, že to zrovna dneska využiju. Jo, dneska se to bude hodit. A dopřeju si relaxační koupel. Krása. Třetím výrobkem, který budeme dneska tvořit, je ten rozjasňovač prostorů, nebo osvěžovač vzduchu, nebo repelent. Využijeme k němu 3 složky. První bude 50% alkohol. To můžeš rovnou odměřovat. Tohodle alkoholu dáme, protože máme 50 ml lahvičky s rozprašovačem, tak toho alkoholu dáme 30 ml. 30 dávám, jo? Jo, dáme 30. Tak zhruba věřím, že mám 30. Tak, to tam nech ještě. K tomu přidáme 20 ml nějaké esenciální vody. Když jsme ten recept tvořili na Instagramu, tak přišel dotaz, proč je tam ta esenciální voda. A je to jenom takovej můj nápad. Přišlo mi to zajímavý a takový ještě víc voňavý. Takže jsem místo klasické destilované vody použila tu esenciální vodu. Přijde mi to lepší. Ale je na vás, co tam vlastně využijete. A chceme míchat alkohol s tou nějakou vodní bází. Můžeš dát 20 ml. Takže já beru esenciální vodu z borovice. Tady na to máme takové víčka klasické. Sundali jsme si ty rozprašovače, aby se to pohodlněji dávkovalo. A dávám teda do 50. Tak. Bezva. Můžeme... To radši zavřu. Můžeme si vzít míchátku, nevzali jsme si, že? Další jedno ještě čistý. To nevadí. Zamíchali bychom, my to potom roztřepeme v té lahvičce. Tak já to možná zamíchám tady. Jo, tak můžeš. Přidáme, zase chceme dosáhnout 10% ředění, takže přidáme v případě toho, že budeme dělat nějaký ten rozjasňovač prostoru, tak přidáme například Clean Home. A tohle tu směs taky používám právě, když si chci udělat to hezký prostředí na svojí jogamatce před cvičením.
A nebo si namíchám třeba nějaký citrus s jehličnanem. Například bych vzala třeba přidala ještě levanduly. Takže si můžu nějakou specifickou směs sama vytvořit anebo použít nějakou už připravenou. A dáme 15 kapek. Když bychom dělali ten insekticid nebo ten repelent, tak bychom použili vlastně úplně stejný postup, ale jenom bychom použili směs Insect Stop. Taky byl dotaz, proč se tam přidává ten alkohol. Je to kvůli tomu, aby se ten esenciální olej v něm hezky rozpustil. Že já to teď přeleju do té lahvičky. Že v klasické vodě vlastně se esenciální olej špatně rozpouští, že? Tak proto ten alkohol. A roztřepu doporučuji ještě před každým použitím zatřepat. Tak. A takhle už je to hotový. Tak si to tu rozjasníme? Rozjasníme si prostor. A voní to krásně taky. To krásně. Tak jsme jasnější? Doufám. Zase můžete, fantazie se meze nekladou, můžete využít vlastně svoji nějakou intuici a poskládat si to dle vlastní fantazie. Dobrým a vhodným pomocníkem při tom domácím tvoření je tahle krásná knížka, která je k dispozici na e-shopu. A je tam až 250 nějakých různých receptů na to esenciální tvoření. Já ji moc ráda používám. Spoustu inspirace a užitečných rad a informací. A samozřejmě receptury najdete i na různých webech. Na internetu, když budete hledat, tak si myslím, že inspirace je všude spousta. Takže samozřejmě i u nás na Instagramu Bevitu už se teď postupně bude tvořit takový receptář toho našeho tvoření a každý týden tam vlastně vytvářím jeden nějaký produkt, vždycky v pondělí, tak se můžete taky inspirovat u nás. My jinak máme ty produkty vázané vždycky na to, co je v akci 1+1 olejček, takže je to takové praktické, že se dozvíte vlastně, co tvořit a zároveň můžete výhodně ty oleje si pořídit, takže to máme takhle jako namyšlené. Každopádně věřím, že nám lidi můžou i takhle napsat klidně zprávu a kdyby je cokoliv zajímalo, kdyby potřebovali inspirovat, jak to z našich produktů vyrobit, tak věřím, že nám můžete napsat a my určitě se inspirujeme a když tak v následujících týdnech, měsících zařadíme na sociálních sítích nějaké další recepty, co by vás zajímaly. Já mám v plánu dělat šumivky do koupele, mýdla, třeba i svíčky, tak věřím, že bude inspirace a možnost kreativně tvořit spousta. Tak jo, Luci, mi přišly ještě nějaké dotazy, takže já vytáhnu telefon a kouknu se, na co se chcou naši diváci zeptat. Tak první dotaz je, jaký olej byste doporučila do směsi k navození nálady k meditaci? Asi bych možná využila přímo tu směs, která už je připravená. Tam je vlastně přímo meditace, že jo? Jedna z těch směsí. Ano, meditation. Ano, tam je přímo směs. Takže tuhle směs bych využila, když už je připravená, tak bych využila přímo tuhle směs. A poslední dotaz, co tu mám, tak ten osvěžovač, co jsme teďka tvořili, musí také nějak uzrat, jako ten vlastně parfémek, nebo už ho můžeme používat okamžitě? Už ho můžeme používat okamžitě, v podstatě hned. Jo, tak to je od diváků všechno, co se týče dotazu. Já kdybych to měl ukončit asi, tak moc děkuji, že jsi tady za náma dorazila do Ostravy. Věřím, že to bylo inspirativní, mě to teda inspirovalo hodně. Jsem moc rád za to, že jsem si to tady takhle mohl vyzkoušet, si vytvořit. Je to fakt jednoduché, stačí smíchat pár věcí a člověk hned vykouzlí nějaké krásné produkty, tak jsem moc rád, že jsi to za náma přijala. Věřím, že to inspirovalo i vás diváky a děkuji ti, Luci. Taky moc děkuju. Děkuji i divákům za pozornost
Možná ještě na závěr zmíním jenom, kdybyste někdy chtěli mě kontaktovat, tak budu moc ráda. Jsem na Instagramu jako Cesta za rovnováhou a tam taky sdílím různé recepty a inspirace, ať už z našich luk a lesů, anebo právě z toho tvoření. Takže budu moc ráda i když si mě najdete a po případě mi třeba i pozdílíte, co jste všechno vytvořili a jak jste byli šikovní. Tak děkuji za pozornost.